Nedávno jsem se setkal s jedním strýčkem ze Slovácka, který je známý svojí vlastní prvotřídní kořálkou. Prý má doma zakázáno před návštěvami tyto produkty hodnotit, protože to až na výjimky nedopadá dobře. Hned totiž řekne popravdě, jak to je. Žádné diplomatické řeči jako například no, je to zajímavé, nebo podobně. Je to dobře. Přidejte si. Dnešní evangelní vyprávění končí slovy. Vaše řeč, ať je ano, ano, ne, ne. I svatý Antonín, takzvaný učitel evangelia, jehož svátek připadá právě na dnešní den, by k novosti evangelia jistě řekl. To se tak teď dělá. Neznamená to, že musíš každému hned všechno říct. Jsou skutečnosti, které například patří do soukromí. Ale v bezpečném prostředí buď určitě pravdivý. Nebo na sociální síti. Tam se totiž dá docela dobře lhát. Buď tedy pravdivý a věz, podobně jako ve slovu na den z 2. května, že pravda osvobozuje. Naše svatoanenská. Výborná.